Mount Everest, ta nejvyšší hora na celé zemi. A já se jí dneska budu pokoušet zdolat v Minecraftu. Že mám tady nějakou čestku, v tom mám nějaký diamond věci, postel a knížku. A jediné, co máme napsané, že abychom se dostali na Mount Everest, to bude někde tam, musíme sledovat, nebo musíme jít podél těchto těch glowstoneů, které jsou tady. Schválně napište do komentářů, za jak dlouho si myslíte, že se tam na ten vrchol dostanu. Teď to je zatím hodně jednoduchý, ale myslím, že nás bude čekat ještě dost různých challenge. Tamhle vidím nějaký první camp, přístřešek, takže to je náš první bod, ke kterému se musíme dostat. Wow, OK, a tady už to začíná být trošku těžší, musíme jít tady, no a kdybychom spadli, tak jsme mrtví. Koukejte, jak to je hluboký. Že pomaličku přejdeme. Op. Dobré. Jsem fakt zvědavý, jak dlouho mi to bude trvat a jestli se tam vůbec dostanu. To je ročně se pokusí Mount Everest dolovat tolik lidí a několik jich tam aj zahyne. Což samozřejmě nechci být jeden z nich. Okej. A jsme v prvním, ne, tohle je druhá bejska. Okej, máme tady nějaký postel, kde se můžeme vyspat. Oheň, do něho hlavně ne. Nevkročit. Nevím teda, kolik těch basek tady je, ale jako zatím to vypadá, že se tam dostaneme docela rychle, i když už mě ubývá hunger. Tamhle je baseka číslo 3 a koukejte, wow, OK, tak myslím, já jsem si myslel, že to bude i tamhle ten vrcholek, ale to nevypadá. To bude ještě asi hodně vysoko, když se kouknu na tamhle tu horu. OK, a dorazili jsme do basky číslo 3, zase tady máme postel a nějaký česky, ale máme tady i tohleto. Jo, ne, co to sakra je? Pokud víte, co to je, tak mi to napište do komentářů, protože já nemám tušení. A kdyby jsme se tady náhodou někde zapadli nebo něco, tak tady mám tuhle tu diamond shovel a koukejte, wow, OK. Tak tohle mě baví. Kdyby tady šel někdo se mnou, tak na ně můžu házet snowboly. OK, a tady vypadá, že zase máme nějaký další těžší část. OK, ale já jsem profesionál, koukejte. Hop, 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 hop. A jsme na base číslo 4. Vyspat se nepotřebujeme, protože není noc a můžeme pokračovat sem, ale tady už to začíná být těžší a myslím, že tady už budu moc i fakt začít používat tu diamantovou shovel, abych se dostal nahoru, že to vezmu tudy, hlavně nesmím zapomenout, že musím mít podél těch glowstone bloků, který jsou kde, který jsou tady, okay, takže jdu dobře. Ale tady to stoupání teda začíná být teda veliký. Tady si to bude hodit možná i ten pickaxe za chvíli, to tak vypadá. Ale když zatím se možná postačím i s tou šavlí. Ale už začíná, myslím, že začíná i stmívat se. Tady vidíme krásný západ slunce. Možná si nastavím větší render distance. Ano, a vidíme slunce a wow, OK, teď už vidíme i dolů. Jako, nechtěl bych tady odsaď spadnout, jo. Když vidíte, začínali jsme někde tamhle a už jsme tady. Pošle to už je ten vrchol? To snad ne. Neříkejte mi, že tohle je ten vrchol. Tady je poslední glowstone blok. Wow, OK, už je noc. Hej, to je vrchol Mount Everestu tohleto? To snad ne. Vy mě děláte srandu, ne? Co tady teďka mám dělat? Tady mám jenom si házet jako snowbally? To si myslel, že to bude teda delší dobu. Tak mě něco napadlo, jo? Já si vezmu Game Mode Creative. Dám se takhle čestku. Do toho si dám všechny ty snowbally. A dám se takhle damísek tu byl. Takže jsem vyšel Mount Everest. A tady je důkaz, že jsem tu byl. Ale jelikož jsme na tom vrchu, tak se vezmu elitru. Ale co se to sem blíží? Jo, tak počkejte. On chce jít na mojí Mount Everest, jo? Ani náhodou. Pojď sem, bum, bum. Ty šmejde. To je moje hora. A další, jo? Ty si myslíš, že sem půjdeš, jo? Kamikadze! Huh. Wow, OK, já nechci zemřít. Já nechci zemřít. Klídek. Klídek, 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 hošanku, klídek. Ne, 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 ne. Sakra. OK, spawnuli jsme se tady. No tady jich je, těch monstrum. Ale zase jsem si v kreativu tady pár věcí a jsem připravený si jít vybojovat moji horu na zpátek. Pošlu znamení. Haló? A nic? Co to je za rachejtle? To nic jako nedělá nebo co? OK. A jelikož se mě už to nechce dělat pěšky, tak jsem si vzal i enderperly. Wow, wow, klídek, klídek, hošanci. Pojď, pojď. Nic neuděláš, já mám štít. Koukejte, jak tady ty creepři níšej tu horu. Sem, tohle nebude čekat. Teleportu se na něj a bum. No, co budeš dělat teď, švejde? Jdu si pro tebe, horo. Okej, okay, víte co, já se
teleportnu sem, OK, já mám jenom jedno srdíčko, to dobré není, já to musím blokovat. Blokovat a ještě po mně jde zombík. To není ideální kombinace. Ještě, že ten štít mám. Jděte pryč ode mě, mám rachejtle. Jsem nebezpečný. Já se nemůžu vyspat, tady jsou ty monstra. Sakra. Jdi pryč. Zlej. OK. Vyspíme se tady a budeme tady mít checkpoint, kdybychom náhodou znova zemřeli. A měl by být i den, takže monstra by měla být pryč. Ne, viděli jste to. Proč jsem to udělal? Kašlu na to, dávám si kreativ a letím si pro svý věci. Pokud je najdu, což na téhle velké hoře. A, že by tady? Tady jsou perly. Jo, tady mám svý drahocený věci. Když už budu skoro nahoře, jak si zatroubím. Bo? Co to za kraje? Ha, vzal jsem ti ceduly. A ukryl jí jinde. Vem si elytru a prozkoumej další hory a překvapení tě nemine. Co to sakra má bejt? Kdo mi ukrad moji ceduly? Tak to teda ne. OK. Vem si elytru a prozkoumej další hory a překvapení tě nemine. Takže já jsem teďka na Mount Everestu a kolem mě tu je, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5, 6... No, minimálně takových 7 vrcholků, kde by ta cedule mohla být. OK, ale já už jsem Minecraft nehrál dlouho, takže jsem docela zapomněl, jak se s tou elytrou lítá. Takže si radši dám Game Mode Creative. A nejdřív bychom mohli... Jo? Ne, tam ani nic není, vidíte? Tam asi nebude, takže bych zkusil, kam nevidím. Tamhle taky nic nebude, takže bych zkusil tamhletu, to je tam nevidím. OK, jak se lítá s elytrou? OK, možná ten survival budu potřebovat. Ale radši si vezmu golden jablko a ještě zrovna nějakou shovel a pickaxe, kdybych se někde za to. Jestli dám enchantovaný jablko, OK, a jak se s tím lítá? Wow, OK. Můžeme třeba, ne počkej, i když já můžu použít tenhle ten vrchol, možná, že tam stejnak nedoletím. Tenhle ten vrchol je blíž. O, hladký přistání, OK. To nevím, jestli bylo moc hladký přistání, ale dá se to. OK, takže jsem na vrcholku a tady už normálně, tam už dole ani není žádná zima. Tam je normálně zeleno. Co to má být? OK, schválně, já chci něco zkusit, jo, tohle bude možná blbej nápad. Ale když hodím enderperlu, budu lítat. Bude to fungovat? Ne, to asi nebude fungovat, co? O, jo, bude. Hustý. Počkej, když ji hodím do nebe, stane se co? Jo, OK, tak to takhle fungovat nebude. Takže musím tamhle nahoru. A když ty enderpearly mám a mám mají enchantovaný jablka, tak by to nemohlo ani tak bolet. Je tady ta shovel, jako je to dobrý, ale je to strašně moc zdlouhavý. Když mám ty enderpearly, jak udělám jenom tohleto, ale musím jíst ty enchantovaný jablka, jinak bych byl dávno mrtvý už. OK, už skoro budem myslet na tom vrcholku. Si schválně tipněte, jestli ta cedule tam bude. Pokud ne, tak ať ten, kdo mi ukrad, tak ať si mě nepřije. Tedy jestli ho někde potkám, tak dostane tímhle s tím mečem. A to vám slibuju. A koukejte, tady je normálně zeleno. Jsem na Mount Everestu nebo někde na stromovce. Okay, ale teď je problém, že já moc nevidím dál, kde jsem byl. Tamhle jsem byl, to je tamhle ten dům. Tady jsem byl a tady jsem byl a tady cedule není. Možná ještě někde schovaná? Jo, asi ne. Takže bych letěl směr tam, jo. Já se si vezmu elytru a letíme. Představte si, že byste takhle si lítali v reálném životě. Když já si myslím, že možná někdo z Red Bullu to udělal. Ani bych se nedivil. Hej, tamhle ta hora je moc malá a tady vypadá... No, mohla by tam být moje cedulka milovaná. Zase použijeme enderperly, ať to máme rychlejší. Hop, oh, kam ta enderperla šla až? Jo, jsme tady. A zas to tady není! Takže jedině zbývá už jenom támhleta. Se tam vydáme a budu doufat, to je poslední šance, kde ta cedule moje může být. Takže si vezmu elytru a chci hladký přistání. Ačkej, co když použiju enderperlu? Teď to nedám, když ji hodím takhle do vzduchu. Pojď. Nesklam mě, o, tam mě zklame. Pojď sem. OK. Zachránil jsem to docela.
To ještě docela jde. Teď se dostat na vrcholek a doufat, že to tam je. Ale ještě bych potom musel najít toho, kdo to udělal. Teď nemám tušení, kdo by tohle mohl udělat. O, myslím, že si můžu vzít rachejtle. Protože jsme ji našli. Nebo aspoň doufám. Je tady krásný diamanty a jsou tady dvě české, že? Takže v jedné z těch čestek musí být. Okay. Tak třeba tahle? Ne. A tahle taky ne. Tak kde to sakra jako je? Ah!